Čau, já jsem Šetej a vítám vás u dalšího tutoriálu pro Blender. Dneska se podíváme na to, jak vytvořit procedurální atomový hřib. Nacházíme se ve scéně a v první řadě si vytvořím nějakou podlahu. Dáme Shift A, najdeme si Plane, Eskem ho zvětšíme. Z týdlek rychle bychom mohli vymodelovat tvar našeho hřibu. Já si tady rozkliknu tady tou malou šipečkou ten postranní panel a v záložce Item tady vidím velikosti naší krychle. Po se X a Y ji zvětšíme na nějakých třeba 66 metrů. Budeme modelovat v edit módu, takže já zmáčknu tabulátor, přeskočíme tady do edit módu. Přepnu si tady nahoře úplně vpravo jako select mod face, takže si vyberu tady tu horní stranu krychle. Můžu ji trošku zvětšit, takže dáme S-ko a budeme používat klávesu E jako extrude a budeme přidávat další a další plochy. Takže já zmáčknu E-čko, vyjedu trošku vejš, znova zmáčknu E-čko, vyjedu trošku vejš, zmáčknu S, zmenšit, zase E a S, nějak třeba takhle. Teďka dám GZ, aby jsme jeli trošku níž, ES, ES, GZ. Tak a takhle tvarujeme, dokud neuděláme úplně zevrubnou podobu našeho hřibu. Tady máme nějaký úplný základ, na který teďka budeme muset použít modifier, aby jsme viděli, jak bude vypadat vyhlazený. Takže já si tady přepnu na modifiers, dáme add modifier a najdeme subdivision surface. Takže já určitě ten vršek trošku zvednu, takže se chytnu tady ty body, dáme GZ, vytáhnu je nahoru. Proto je výhoda nechávat ten tvar co nejjednodušší, aby jsme měli absolutní kontrolu a udělali jsme to tak, jak nám to nejvíc vyhovuje. Teďka u toho modifieru, ještě u toho renderu nastavíme takových třeba 8, což je hodně, ale pak nám to v tom výbuchu krásně zvýrazní ty detaily. Teďka na ten viewport můžeme nastavit třeba takový 4, aby nám úplně ten počítač neschořel. Tak ještě kliknu tabulátor na object mode a kliknu na ten hřib pravým tlačítkem, dám shade smooth. Já se tady tu cube ještě přejmenuji na hřib. Tady ten plane na zem. Přesuneme se teďka sem do záložky render properties a s Eve to nastavíme na cycles, jinak nám nebude ten volume fungovat. Já si tady ještě ten device přepnu na GPU. Sampling zatím necháme. Já se tady rozkliknu light paths. Total klidně zkusíme zvýšit třeba na 15. Ten volume nastavíme třeba na takový, no zkusíme 6. Transparent necháme na 8. Tady se rozklikneme ještě volumes, kde vidíme, že obojí musí být nastavený na jedničku, step rate render i viewport a maximální počet těch stepů máme 1024, tak já tady zkusím teďka za začátek nastavit 256. Vyjedu ještě tady dolů do color management a ten view transform nastavím z toho filmic na standard, protože tady zrovna u toho výbuchu a u toho volume je lepší, když máme větší kontrast. A přesuneme se do tvorby našeho shaderu. Já si překliknu tady na render, tady vidíme zatím, jak to vypadá. Já si možná tady ve viewportu ten max sample nastavím nižší, třeba na 400, aby jsme nečekali tak dlouho. Tak ještě se podíváme na to světlo, co máme ve scéně. Odjedem s ním trošku dál. Možná ho tady trošku osolíme. 200 000. Dáme větší radius, aby se měli měkký stín. Tohle nevypadá zle. Já se najdu tady napravo, dokud se mi neobjeví tady ta dvojitá šipka, kliknu pravým tlačítkem, dám horizontal split a rozdělím obrazovku. Tak, tady dole si nechám náhled toho našeho renderu a tady nahoře, vlevo, tak si dám ten editor type a najdu si shader editor. Označím ten hřib a tady budeme tvořit náš shader. Já v první řadě smažu tady ten principle BSDF, takže ho označím, smažu. Dám Shift A a první noc, co najdu, tak je Principled Volume. Dám ho sem a propojím Volume s Volume. Tady ta density, to je vlastně hustota toho kouře, ale vidíme, že ta hustota kouře je absolutně konstantní a vůbec to nevypadá jako kouř. Takže já tady přidám další not a to bude Noise, který nám tam udělá nějaký bordel a větší náhodu. Takže dáme Shift A, najdeme Noise Texture, dáme ji sem, z toho 3D to přepneme na 4D, a ten fake faktor
propojíme s density. Tak, aby jsme s tím ještě trošku mohli víc hejbat, tak si mezi to hodíme color ramp. Dám shift A, najdu color ramp, dám takhle mezi to. A když dám blíž k sobě ty dva body, tak vidíme, že už nám to vyžírá kusy toho výbuchu. Takže já už tady můžu přizpůsobit tu denzitu. Tak a vytvoříme něco, co se nám bude líbit. Kdykoliv to samozřejmě ještě v tom nodu můžeme upravit. Ty okraje jsou ještě strašně hladký. Na to bych potřeboval taky aplikovat nějaký displacement, aby vlastně ta geometrie ještě na sobě měla trošku větší hrboly a zase tam byla trochu náhoda a víc to připomínalo kouř. Takže já to označím. Tak, tyhle posunu. Tady možná ještě mezi ten color ramp a tu density bychom mohli dát multiply, aby jsme když tak ještě mohli trošičku zintenzivnit ty detaily. Takže já si tady ještě nahoru hodím shift A, najdu node math jako matika, dám ho sem. Tak a místo toho add tady hodím multiply a když tady zvedneme to číslo, tak to pak zase můžeme zintenzivnit. Tak, teďka tady ten multiply a principle trošku zvednu a potřebuji teda ještě tady u toho outputu využít ten displacement. Takže já si úplně stejně tady propojím tu color takhle. Zatím se ještě nic nestalo, protože já to musím ještě aktivovat material options. Takže mám tady označený ten hřib. Tady dole máme material properties. Tady dáme settings. A tady u toho displacementu, z toho bump only, dáme displacement and bump. Tak, a když se podíváme už na tu hranu, tak nám to dělá trošičku větší bordel. Aby jsme to mohli korigovat, tak já mezi to hodím další not. Takže dáme shift A a najdeme displacement. Dáme mezi, propojíme s vejškou a trošku upravíme. Problém je, že teďka se nám vlastně ten noise nějak nehejbe a my ho budeme potřebovat naanimovat. Takže já si musím udělat nějaký ovladač, kterým to budu animovat. A tady asi nejjednodušší je si udělat další objekt, který když s ním budeme hejbat, tak nám to vlastně bude hejbat i tím kouřem. Dáme tady shift A, dáme mesh a novou cube, kostku. Klidně trochu zvětším. A dáme někam za světlo. Takže sem. A přejmenuji ji na ovladač kouře. Nebo kouř. Tak zase si označím ten hřib. A dáme sem před ten noise. Tak dáme další not. Shift A. A najdeme si texture coordinate. Dáme to sem a ten object propojíme s vektorem. Tady a jako object nastavíme ten ovladač kouř. Když popojedu teďka tou krychlí, tak nám to vlastně mění ten kouř, což teďka není úplně vidět, ale je to tak. Tak a ještě naposledy tady poladíme trošku to nastavení a uděláme něco, co se nám nejvíc bude líbit. A tady vidíme nějakou první verzi, co jsme teďka udělali. Cokoliv samozřejmě můžeme neustále upravovat. Ale vlastně všechno už máme napojený na ten ovladač kouře, takže kdykoliv teďka vlastně zvětším nebo posunu, tak se mění náš noise a tím můžeme vlastně animovat náš výbuch. Je teď vidět, že ten hřib má pořád takový moc krásně geometrický tvar. Chtěl by to ještě víc trošku rozbít. Takže já si zase označím ten hřib, jdeme do modifiers a přidáme další, dáme add modifier a najdeme si displace. Tak a trošku tady přenastavíme tu sílu, zkusíme dát třeba na 3. Pohráme si s tím mid level. Na tenhle display budu potřeba taky udělat ovladač. Jak jsem tady udělal ovladač na kouř, tak budu muset udělat ještě jeden. Takže já si označím tu krychli, co už máme. Dám shift D, X, posunu ji vedle. Možná ji trochu upravím, abych věděl, že to je něco jiného. A to bude ovladač displays. Tak, označím ten hřib. Jdu zpátky do object modu. A u toho hřibu tady dám new. Koordinace object. A ten object bude ovladač displays. Zase to trošku poupravíme. Tak a u toho hřibu se ještě přesunu tady do texture properties. Tady vidím taky ten displays. A tady ten type změníme na clouds. Vidíme, že nám to zase udělalo úplně jiný šílený tvar.
takže to tady zase budeme muset poupravit. Přepneme se tady zpátky ještě na object. Vidíme, že to je hodně, hodně moc. My když se tady ještě přepneme do solid pohledu a vezmeme ten ovladač, tak vidíme, že když s ním popojíždím, že nám to funguje ten display v reálném čase. Abychom ještě trošku upravili ten náš display, tak vlastně tady, jak máme tu levou krychli, která nám ovládá ten shader, tak si můžeme všimnout, že když ji zvětšíme, tak se úplně stejně změní i tvar zase toho hřibu. Takže doporučuji najít nějakou správnou velikost. Já ještě možná zkusím víc rozsvítit to světlo. To by klidně mohlo být. Můžeme ještě teďka trošku zmenšit tu texturu. Označíme si hřib a jdeme do záložky materiál a tady vidíme ten náš materiál toho smoku. Tak já si to nazvu smoke. A já si tady tím pluskem vpravo udělám ještě jeden materiál pod to. Tak máme tady další a tady zase zvolíme ten smoke. A klikneme sem. Což tam teďka udělá identickou kopii. A přejmenuji ji na fire. A tím vytvoříme náš plamen výbuchu. Já si teďka zase rozdělím obraz, takže pravým tlačítkem horizontal flip. Rozdělíme, tady dole zase hodíme shader. A ujistíme se, že tady nahoře máme slot 2 fire. Protože budeme upravovat nody u toho fire. V první řadě se podíváme tady na texture coordinate, který jsme napojili na ovladač kouře. A já to tady napojím na ten ovladač displays, protože ten displays nám vlastně bude dělat ten oheň. Tak já si to možná ještě přejmenuju, až to není bordel, a tady si dáme ovladač oheň. A je to napojený teďka na něj. V první řadě musíme definovat, kde má být vlastně ten oheň, protože nebude všude, ale bude jenom tady nahoře v tom epicentru. Takže já si u toho hřibu, tady v těch modifierech, vypnu teďka na chvíli ten subdivision i ten displays. Skočím si do solid modu, tabulátorem do edit modu a označím jenom tu část, kde budu chtít náš oheň. Takže vlastně všechno tohle, jenom vrchol toho hřibu. Teď je potřeba tady vpravo vlíst do záložky Object Data Properties a tady u toho Vertex Groups, kde vlastně jsme teďka tu jednu skupinu označili, dáme plusko a dáme Assign. Jakmile jsme klikli, můžeme překliknout na Material Properties, jsme tady u toho Fire a dáme tady Assign. Tak a tím jsme to oddělili vlastně od zbytku toho kouře. Já si tady zase překliknu na render, tabulátorem jdeme pryč z edit modu, zase zapnu ty modifiery, aby jsme si to líp představili. Tak uděláme tady teďka další color ramp, takže tady ten zduplikuju, shift D, tam ho sem a ten fek propojím tady dole s fekem a ten color propojím tady s emission strength, jako síla emise. A vidíme, že se nám rozzářil ten vršek. A barvu té emise nastavíme takovou žluto-oranžovou. Chtělo by to trošku ještě skorigovat, aby to nebylo takhle přesvětlený. Já si tady udělám větší prostor. Tak, můžeme trošku potahat zase ty body dál od sebe. Ještě mezi to hodíme zase multiply. Takže já si tady dám shift A, najdu si MF jako matika, hodím to takhle mezi to. Což nám to trošku přežené. Tak a zkusíme se tady s tím ještě pohrát. Tak a tady u toho nodu math dáme zase multiply. Tak a dáme tady třeba takhle 3. Tak zvedneme tady tu roughness trochu. Zkusíme snížit ten scale. Ale udělali jsme takový základní ohnivý klobouk. Tak začneme tvořit už nějakou animaci. A to uděláme těma našema dvouma ovladačema. Tak já si přepnu tady na solid, takže já si tady dole přepnu z toho shaderu na graph editor. Tak a tady ten ovladač oheň, tak nám vlastně pojede pomaličku nahoru, aby to vypadalo, že to sálá zvnitřku, a ten druhý pojede proti směru, takže dolů. Takže já si označím prvně tenhle. Jdu na první frame, zmáčknu E, location,
Tady mi vlastně vyskočí ten ovladač oheň, já se tady rozkliknu, smažu X a Y, označím to Z-ko a tady na tom postranním panelu si dáme modifiers a najdu si generátor. To znamená, že nám to bude konstantně po celou dobu videa stoupat ten ovladač a tvořit tu animaci. Jediný co, tak to dáme mnohem pomalejc, tak dáme 0,5. Tak to by bylo. Tak teď si označím ten ovladač kouř a to samý. Location. Otevřu, smažu X, Y a na tu Z location tady zase hodím modifier, generátor a dáme to minus 0,05. A ten nám vlastně pojede do protisměru. Teďka si ještě naanimujeme trošičku ten samotný výbuch. Jdeme do záložky Object Data Properties, máme označený ten hřib a tady v Shape Keys si dáme plusko. To nám udělá teďka náš basic tvar. Já zmačknu znova plusko a tady máme key 1. Ten můžu trošku zvednout. Tabulátor do edit modu. A teďka tady roztaháme ty body dál od sebe. To znamená, že chytnu prvně tady na té straně. Dáme G, Y, minus 50. Super, ta value funguje. Tak to sami uděláme na druhé straně. Tady ty. G, Y, 50. A to samý tady. GX, minus 50. GX, 50. A teďka můžeme vlastně ten key naanimovat. Takže ta velikost bude třeba takováhle nějaká na frameu 150. Takže tady u té value si dám klíčový snímek. Jdu na začátek. A tam dáme value na nulu. Automaticky se udělá další, to pustím a vidíme, že se to pomalu zvětšuje a můžeme to klidně dát ještě pomalej, takže to dáme až tady na těch 200 pade. Možná to ani nemusí jít do té stovky, ale dáme to třeba klidně menší takhle. Tak skočíme zpátky do object modu, já udělám další key a zase tabulátorem zpátky do edit modu a tady rozšířím zase tady po stranách ten spodek. Že chytnu tyhle body, dám GX minus 50, na druhé straně GX 50, GY minus 50, GY 50, tak a to vlastně funguje úplně stejně, takže naanimujeme tady value první, pojedeme na konec, trošku zvětšíme, uděláme druhý klíčový snímek. Tak, bylo by pěkný, kdyby to jelo víc ze spoda. Tak, já se vrátím do object modu, udělám ještě jeden key. Zase skočíme do edit modu. Označím si ještě vršek toho hřibu. Takže tady ty body. Přesuneme se zase tady až na value 1. Tady to všechno. Sjedeme níž. Takže GZ. Vidím sem. Tak a naanimujeme to taky. Na začátku uděláme klíčový snímek. Tak a na konci vyjedeme nahoru a klíčový snímek. Tak a všechny ty klíčové snímky ještě nastavím lineární. Takže označím pravý tlačítko, dám lineární. Protože tam nechci žádný rozjezdy a dojezdy. S čímkoliv se ještě můžeme pohrát, přidat nějaký další bordel. Tak doufám, že vám video pomohlo, naučili jste se něco nového a přeju vám spoustu kreativních hodin.